Dobrý den, vítáme vás u naší prezentace. Jsme tým na výstavě Sudovského gymnázia v Uherském Hradišti. Já jsem Kateřina Žekatolová. Já Vilma Žekáková. Lisa Bovaříková. Já jsem Šek Rosmana. A jsme moc rádi, že vám můžeme ve zkratce představit život pana Josefa Sudovského. Já bych si říkal, že jsem věcí proti humoru. Tak to začíná své vyprávění pan Josef Sudovský. Pan pamětník se narodil 2. prosince 1926. Jeho tatínek se jmenoval také Josef Sudovský a bojoval v první světové válce jako francouzský legionář. Bojoval také v proslulé bitvě u Verdunu, kde přišel o ránu a stal se z ní válečný invalida. Za svůj život získal spoustu ocení, která si můžete prohlédnout na fotografii. Pan Josef Sudovský také ve svém dětství a stále navštěvuje skaut, což jak sám říká, se stalo jeho životním dílem. To něco na 13. to už celkem si pamatuji dost. Za druhé světové války to neměl pro jednoduché. Cesty dlouhé i několik kilometrů pro jediný benzínek chleba, každý den ramborový guláš, ale i přesto se pan Sudovský dokázal dál radovat ze života. V hruzu z války měl spíše jen rodiče. Na podce si můžete prohlédnout pana Sudovského se sourozenci. Proti případným bojům chránil amerikanské občany proti takovým příkladům, na který následovali východní zákony, které museli kopat sami na amerikanské občany. Dáma jedna byla osvobozena 2. května 1945 Rudou a rolínskou armádou. V tento den bylo mizerné počasí, ale pan Sudovský vzpomíná, že lidé vyšli ven a vítali vojáky. Na tento den má pan Sudovský moc pěknou vzpomínku. Oni jako vstupovali tyto, tam pan Červánek, ten byl soused Červánek, takže tam starost na úzmi ulici a nalýval ty vojáky. Jeden vojáky šel, tak byl tam tu flašku, stačil do toho zpět a šel říká, no tak to tak je to správně na vojecky. Že se nečeká na nějakou štát trošku, ale bojuje se, jde se. V té době ale začal věci odstřelovat na pajela a ničit, co se dalo. Na fotografiích můžete vidět ničení chladického mostu, na jehož místě nestojí dlouhá hlava. Na této náročné fotografii můžete vidět most před řekou Moravou, který je pro napajela známý jako Katrovský most, a také městskou spořitelnou s německým nápisem, ale už československou vlajkou. Jeden byl tak, z Kyrgyzí je takový voják, a ten byl, myslím, mnoho žlutý, hodný voják, a já jsem mám jasný trochu celý, tak kaskou, a to na svý trochu znovu. Za osvobození byli u Sudovských vojáci, kteří střežili polovní kuchyň na protidomu pana Sudovského, jak jste mohli také slyšet. Teď už se o konce války přesuneme do roku 1968, který byl pro pana Sudovského velmi významný, protože byl obnoven jeho milovaný skaut, ale později ho režim znovu zakázal. Rok 1989, sametová revoluce. Pan Sudovský se svými přáteli znovu obnovil činnost skautu, který na Pajdě funguje dodnes, a pan Sudovský je stále jeho nadšeným členem. Víte, že já jsem žádný, že jsem žádný motocyklista nebyl. Ale já vím, já se mají lidi rádi, a se mají v rodině rádi a vydrží to, tak jak jsem vydržel já a máte ho. Co bych chtěl řekl, tak po to, až na ty moje staré kolo, že? Spolupráce s panem Sudovským
byla moc příjemná. Doufám, že obou strany. Při nahrávání nahrávek jsme se moc bavili a spoustu jsme se toho dozvěděli. Také jsme se smáli, jak jste mohli také slyšet. Doufáme, že jsme dobře prezentovali život pana Svrolského tak, aby se za nás nemusel stydět. Ještě je třeba zmínit, že většina potek je použita z vlastního archivu pana Svrolského. A když už se blížíme ke konci, tak bych ještě chtěla zmínit, že v tradiční se koná běh paměti národa, který organizuje mimo jiné také gymnázium Karlovy Hradiště v čele s naším panem profesorem Třídníkem, takže kdybyste náhodou někdo se chtěli zúčastnit, tak běží už registrace na stránkách. A to už by teda bylo všechno. My chceme poděkovat teda hlavně panu Sudovskému za to, že jste na nás našel čas a tak hezky nám poskytlo asi 2 hodiny materiálu, takže mě dva z čeho čerpat. A také paní Achmísové, za to, že jste nám tak nějak spolupracovala. A paní profesorce Marti Přištělové, také za spolupráci. Děkujeme za pozornost.